Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome my YouTube channel, this video will be in Czech only, video bude jenom v češtině. Tak přátelé, konečně mám na pultě tady starý československý zesilovač Tesla AZK-180. Já jsem na něj dostal tak nějak před měsícem nebo před dvěma měsíci poptávku, tak jsem zákazníkovi slíbil, že protože jsem si byl téměř jistý, že ho tady mám, že ho postavím na pult a buď vyzkouším, nebo aspoň nafotím. Jo. Takže jsem ho tady našel, asi před těma měsícem, dvěma měsíci, postavil jsem ho na pult a on to nebyl AZK 180, ale byl to UG-160 ultrazvukový generátor. Jo? Docela dobrá story, protože ten ultrazvukový generátor je ve stejný, v naprosto stejném kabinetu nebo šásku, nebo prostě v škatuli, stejný, jako je tenhle ten AZK-180. Takže jestli chcete, nebo pokud by měl někdo zájem podívat se, jak vypadá ten ultrazvukový generátor, nebo kdyby ho někdo chtěl, tak jestli nezapomenu, tak tady vložím aktivní odkaz na to předchozí video, kdy jsem byl prostě přesvědčený, že jsem postavil na stůl zesilováč AZK-180 a ono to bylo úplně něco jiného, což mě docela pobavilo. Ale jak je člověk prostě starý, slepý, už blbej asi, tak teď jsem něco hledal a hned vedle UG-160, protože jsem ji zastrčil tamhle pod regál, tak prostě něco hledám a vidím vedle toho tuhle AZK-180. Já jsem to normálně přelít. Takže jsem ji postavil tady na pult. Docela mi to udělalo radost, že teda jsem si pamatoval, že tady skutečně je. A točím tohleto video, abych to mohl zákazníkovi poslat, že skutečně tady AZK-180 je. Hele, vzhledově není to nikde nabouraný. Vypadá to, že se v tom vůbec nikdo nevrtal, protože tady je ještě v takový tý mističce pečeť nevylomená. Jo, je tady dokonce štítek. Vypadá to takhle z tohohle toho pohledu slušně. Z tohohle toho pohledu nebudu to otáčet na kameru ani fotit. Je tady totiž takhle napsaný žlutou barvou DKPčko a stříknutý přes šablonu firma, který to kdysi strašně dávno patřil. Dokonce je tady lísteček s inventárním štítkem. Jo? Já už nevím, kde jsem to kdysi prostě koupil, pravděpodobně někde na nějaký burze, ale nebudu provokovat tady s obrovským logem firmy. Takže z této strany není to nabouraný, ale bílý velký logo a takovýhle žlutý nápis DKPčko a ještě štítek od DKPčka. Když se podíváme z čelního pohledu, tak je vidět, jak je to prostě ušmudlaný. Tady jsou zbytky nějakého štítku, popisky jsou čitelný a chybí nám tady jeden posuvnej caplíče, posuvnej knoflík. Ale je zde, nebo ten caplík dvojitej tady je, krásně se to pohybuje a má to v obě dvě nožičky. Není tam nic ulomeného. Já tady tyhle ty caplíky sice mám, ale ne tyhle ty. Máme tady z magnetofonu Tesla, jo? A ty jsou standardně černý. Tenhle ty bílý nebo zažloutlý nemám, jo? Pohybově, pocitově, v pohodě, nezadrhává, plynule a není to volný. Jo, takže pocitově natahový potenciometry, dejme tomu. Hlavní vypínač nám cvaká, tady gitara, tak tady je trošičku vlámený tenhle ten DIN 5 samice, tenhle ten vypadá dobře, univerzál. Jo, takže přátelé, já teď mám foťák, udělám detailní fotky a chybí tady ten spodní, tady je takhle, jakoby nožička dlouhá, a ta přední chybí, čumějí tam normálně šrouby, jak jsem to postavil tady na pult a šoupnul jsem s tím, jak jsem si tady vyryl docela brutální rejhu do pultu, jo? Takže je zapotřebí tam něco pod to dát. Takže já teď jdu vzít foťák, udělám detailní fotky, ani to zapínat nebudu, protože sice předpokládám, že to mrtvý nebude, nebo nebejvají mrtví, zase na druhou stranu prostě je to tak starý, že stejně to zvukově použitelný nebude pro nějaký konkrétní
profesionální použití, určitě to bude, bude chtít nějakou údržbu, takže já si myslím, že podstatný je vzhled, že to není vykuchaný a že to není nikde výrazně nabouraný. Takže přátelé, jdu vzít foťák a udělám detailní fotečky. Díky za pozornost.